tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Při procházení přes Klatovské náměstí jste si možná všimli staveniště na jeho východní straně. Byly zde zahájeny opravy chodníků. Město Klatovy naplánovalo na letošní rok řadu rekonstrukcí. Týkat se budou především komunikací v centru města a blízkém okolí. S počátkem jara se rozběhly na mnoha místech Klatov stavební práce a další ještě přibudou. Snad nejdůležitější v tuto chvíli je rekonstrukce chodníků na Klatovském náměstí, která bude probíhat tak, jak má náměstí čtyři strany po čtvrtinách, a celá ta záležitost by měla skončit s počátkem léta, obdobně jako rekonstrukce Plánické ulice, kde ve spolupráci s Plzeňským krajem dojde k úpravě povrchu vozovky, ale také chodníků, přechodů pro chodce. A jsou to dvě stěžejní záležitosti v centru města, čili ten termín počátek léta je vázán také na tradiční klatovskou pouť a tady skutečně harmonogram prací by měl být rozdělen do jednotlivých dní a doufám, že se ho bude dařit plnit. Stavební práce se netýkají zdaleka jenom silnic a chodníků. Probíhá dokončení obnovy Vrchlického sadu. V měsíci červnu budou zpřístupněny veřejnosti. No a v následujících týdnech se rozběhne další fáze úprav Merkandinyho sadu. Doufám, že i ta zadní část parku potom bude stejně přívětivá pro návštěvníky jako část centrální před kolonádou. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu. www.filmpro.cz.